Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 27. května 2020 a my před sebou máme celou hodinku čtení různých článků, analýz a informací, které jsem pro vás vyhledala na internetu, především na alternativních serverech. Já vám přeji příjemný poslech a začneme událostí, na kterou nesmíme nikdy zapomenout. Česko si připomíná výročí atentátu na Heydricha. Článek je z Nové republiky, ale ta jej převzala z prvních zpráv. 78 let uplyne dnes od chvíle, kdy Navus se zastupujícím říšským protektorem Reinhardem Heydrichem zaútočili českoslovenští parašutisté. Atentát na nejmocnějšího muže protektorátu Čechy a Morava se zdařil. Heydrich na následky zranění zemřel 4. června 1942. Myšlenka atentátu se zrodila na podzim roku 1941 v Londýně a předběžně se i vybral termín. Původně se měl uskutečnit na výročí vzniku republiky 28. října. Úkol s názvem Operace Anthropoid měli provést dva vybraní vojáci československé zahraniční armády, Josef Gabčík a Karel Svoboda. Oba začali s intenzivním výcvikem, který se ale Svobodovi stal osudným. Zranil se a musel ho nahradit Jan Kubiš. Další komplikace přišla při odletu parašutistů do protektorátu. Několikrát se musel odložit kvůli nedostatku letadel. Nakonec letadlo s výsadkáři vzlétlo 28. prosince 1941 z anglického letiště Tangmere Halifax. Let trval 10 hodin, nad protektorátem byly husté mraky a sněžilo. Členové skupiny Anthropoid se skočili u obce Nehvizdy blízko Prahy, ačkoliv měli být původně vysazeni u Plzně. Po počátečních problémech se jim podařilo navázat kontakt s příslušníky domácího odboje. Nejvíce jim pomohla sokolská organizace. Podtitulek Atentát. Při hledání místa, kde by se mohl atentát nejlépe provést, padla volba na silnici pod Vychovatelnou v Praze Libni. Protektor tudy téměř každý den projížděl ze svého sídla v Panenských Břežanech do úřadu. V ostré zatáčce nedaleko nemocnice na Bulovce musel jeho vůz zpomalit a stal se snadným terčem. Parašutisté na něj 27. května krátce po 10. hodině čekali. Ve chvíli, kdy se Mercedes v zatáčce objevil, vběhl Gabčík do dráhy jeho jízdy a chtěl použít k likvidaci Heydricha samopal. Ovšem ze zbraně žádná rána nevyšla. Na situaci bleskově zareagoval Kubiš a hodil na vůz granát. Ten dopadl na stupátko a explodoval. Úlomky Heydricha vážně zranily. Exploze byla tak silná, že vyrazila okna i právě projíždějící tramvaji. Protektor byl převezen do nemocnice na Bulovce, kde mu lékaři diagnostikovali zlomené žebro, protrženou bránici a poškozenou slezinu. Do Prahy byl narychlo povolaný Hitlerův osobní lékař, který Heydricha operoval. Začátkem června zasáhla protektorův organismus infekce a ta se mu stala osudnou. Heydrich zemřel v 4:30 ráno 4. června. Podtitulek Stané právo. Atentát nezůstal bez následků. Okamžitě bylo vyhlášeno stané právo a začaly masové popravy. Vůdce Třetí říše Adolf Hitler dokonce chtěl nechat popravit 10 000 nejvýznamnějších Čechů a strestat tak zem za smrt třetího muže nacistického Německa.
Od tohoto kroku Hitlera podle historiků zvrátila až potřeba klidu v protektorátu, který byl kvůli svému zbrojnímu průmyslu pro Německo nesmírně důležitý. Trest tak dopadl na obce Ležáky a Lidice. Byly vypálené a srovnané se zemí, muži postříleni a ženy s dětmi převezené do koncentračních táborů. Parašutisté, kteří provedli atentát, a další výsadkáři se skrývali přes 3 týdny. Nejprve byli v rodinách příslušníků domácího odboje, potom se ukrývali v kostele svatého Cyrila a Metoděje v pražské Reslově ulici. Nakonec je zradil jeden z nich, a to Karel Čurda. Po těžkém boji zahynulo 7 parašutistů 18. června v pravoslavném chrámu Cyrila a Metoděje v pražské Reslově ulici. Nacistický teror vyvrcholil v červnu 1942 vyhlazením Lidic a Ležáků. Za dobu staného práva, které skončilo 3. července 1942, zahynulo přes 3000 lidí. A teď si přečteme, co na toto téma napsala paní Lenka Procházková. Článek vyšel také na Nové republice Dnes. Odpověď skripty Lenka Procházková. První vyprávění o atentátu na Heydricha jsem v dětství slýchávala od babičky. Dnes se tomu říká orální historie předávaná pamětníkem, ale moje převzaté vzpomínky jsou spíše vizuální. Dominuje v nich vybledlá fotografie mladého dědečka, rozjasněná v levém růžku trikolorou. Pravý růžek byl překryt černou stužkou. Obličej na snímku mi připadal krásný, jako tvář filmového protagonisty. Úloha, kterou dědeček sehrál v moravském odboji, by však v závěrečných titulcích eposu byla zahrnuta do hromadného označení a další. I jejich hroby byly hromadné. A zatím masový vrah, pokládající se za nadčlověka, si za své činy proti lidem i Bohu vysloužil tryznu za zvuků salv a svitu pochodní a poddajní vyšponovaní na špičkách vzdávali nesené rakvy čest. Podtitulek: Čin směřovaný do budoucnosti. Nadhled je schopnost vnímat obraz, vytvořený z drobné mozaiky, jako celek. Chceme-li prozkoumat detaily a pochopit jejich propojení, přistoupíme blíž. Obraz protektorátu Čechy a Morava se při pohledu z Berlína jevil jako država využívaná k pilné práci pro říši a připravovaná k budoucí očistě pro novou sedbu. Plány na konečné řešení byly pečlivě rozfázované. Zkoumavý zrak Reinharda Heydricha při bližším pohledu na svěřený terén rychle objevil ony překážející kamínky vyčnívající v mozaice. Když je dal podle seznamu odstranit, zbyly po nich na obraze jen nepatrné dírky. Vnitřní krvácení celku neskoumal, neboť pracovní tempo v protektorátu nebylo ozvukem střelby narušeno. A tak se místodržící mohl věnovat další probírce materiálu, z něhož byl obraz po staletí vytvářen. Po dnech vyplněných prací na úkolu k němu pak přicházely konejšivé sny, v nichž se kamarádi ve zbrani už po vítězném tažení utrmáceně vraceli, aby se usadili v krajině, kterou pro ně vyčistil od cizopasníků. Ve snových představách viděl, jak loubí stromů v opuštěných zahradách poskytne veteránům chladivý stín, až v parném létě pozvednou své holby k nebi, pod kterým se nenarodili a které znali jen z přeletů. 27. května 1942, krátce po 11:30, dostalo snění nad člověka trhlinu.
Úlomky polstrování vozu po explozi hozeného granátu mu roztrhly záda a poranily bránici i slezinu. Nečistoty, které operující lékaři nedokázali zcela odstranit, následně vyvolaly sepsy. Nevěřil, že na tak nedůstojné poranění, navíc způsobené méněcennými tvory, zemře, a tak svou pomstu nestihl rozplánovat. Udělali to za něj jiní nadlidé. Co cítili Češi žijící v protektorátu při zprávě o atentátu? Prvotní úlevu a hrdost vystřídal mrazivý strach, když pochopili, jak plošná bude německá odveta. Lidé z domácího odboje, především demobilizovaní vojáci a zpravodajci, kteří předem vytušili, který typ akce exilová vláda zvažuje, s předstihem odhadovali důsledky, ale jejich varovné hlasy byly v Londýně oslyšeny. Rozhodnutí o provedení atentátu bylo učiněno 3. října 1941. Mělo se jednat o čin, který by světu demonstroval, že obyvatelé protektorátu nejsou na kolenou, když dokážou vytvořit zázemí a zajistit součinnost s vykonavateli rozkazu. Poprava předního nacisty provedená ve vzdálené zemi, o které ještě v září 1938 nevěděl Lord Chamberlain nic, měla být této zemi a jejím lidem příslibem budoucí svobodné existence. Slib, že předválečné hranice Československa budou znovu uznány, byl učiněn v době, kdy bitva o Moskvu ještě neskončila. Do konference v Teheránu zbývaly 2 roky a druhá fronta měla být otevřena až za 30 měsíců. Premiér Churchill však už tehdy Beneše slavnostně ujistil, že mír, který budeme uzavírat, se nebude uzavírat bez Československa. Slibuji, že pokud budu živ, budu pracovat, abych odčinil ten hrozný zločin, kterého jsme se dopustili na vaší zemi. Zločinem mínil Mnichov, kde se rozhodlo o nás bez nás. Anglie měla na vybranou mezi válkou a hanbou. Zvolila hanbu a bude mít válku. V této válce v uvozovkách směli pomáhat odčinit zradu i její oběti. Podtitulek: jsou pojmy odvaha, statečnost a heroismus synonyma? Význam atentátu, v němž byla zakalkulována i očekávaná německá odplata, která svým rozsahem však očekávání předčila, vnímal i prezident Beneš jako účinnou léčbu mnichovského syndromu. Na základě trpkých zkušeností už sice věděl, že velké země vnímají svět jako hřiště, ale současně pochopil, že chce-li malý národ přežít a udržet se ve hře, musí se naučit odpouštět i velké křivdy. Přijetí plánu na odpravení Heydricha vyžadovalo od Edvarda Beneše a dalších zasvěcených exilových politiků schopnost rozpoznat, zda politický účinek akce vyváží v budoucnu lidské ztráty, které přinese okamžitě. Bestiální krutost nad člověka Heydricha jej ale za terč předurčila, takže rozhodnutí o atentátu nakonec bylo z české strany spojením racionality s moralitou. Odvaha vybraných vojáků přijmout osudový úkol, při jehož provedení téměř neměli šanci přežít, byla jen předzvěstí jejich pozdější statečnosti, se kterou po nočním seskoku do okupovaného terénu riskantně a mnohdy nuceni improvizovat pokračovali den za dnem až k vyplnění rozkazu. Poslední dny, které pak prožívali v kryptě chrámu a zvenčí k nim doléhaly ozvuky německého běsnění, musely být pro 7 statečných peklem. Zprávy o zabíjení, vyštěkávané z tlampačů, jak dávky z kulometu, vyvolávaly v mysli parašutistů tiché otázky,
dotírající po vypálení lidic už nepřetržitě. Stálo to za to? Mělo to smysl? Odpověď nalezli v heroickém boji proti stonásobné přesile nacistů, kdy po 6 dlouhých hodin už nebránili sami sebe, ale smlouvu o budoucnosti národa. Poslední kulkou ji spečetili. Odveta za smrt nad člověka se smrtí parašutistů nevysílila. Měla munice dost a nešetřila ani děti. Roztrhala podzemní síť odboje, rozdupala vysílačky, ale na zachycení vnitřního hlasu lidí země neměli nadlidé vyladěné senzory. Pro vlastence v Čechách, na Slovensku a v zahraničních jednotkách byl 27. květen roku 1942 stvrzením principu, že o hranice se nediskutuje, ale střílí. A kulkami rozryté zdi v pravoslavném chrámu Cyrila a Metoděje se staly čestným náhrobním kamenem i pro všechny ty další padlé v boji, jejichž jména a datum zabití znají už jenom potomci a badatelé. Pohled na druhou světovou válku je časem rozostřován, i život lidí v někdejším protektorátu je zpětně revidován a uhlazován, jako by drsnost pravdy šla zažehlit. Ozvěna odpovědi parašutistů, zařvaná skripty zaplavované vodou, s námi však zůstává. Je to vzkaz i do budoucna. PS. V textu jsem úmyslně vynechala zmínku o zrádci Čurdovi. Nechtěla jsem vzpomínání znesvětit. Kolaborantů s cizí mocí máme v současnosti dost. Říkám jim duševní bezdomovci, ale těch, pro které je vlast součástí jejich identity, je mnohem víc. A další k tomu vychováme. To je náš prvořadý úkol v tomto zkracujícím se čase, kdy do obrazu vytvářeného z drobných kamínků po celá staletí se znovu cizí formy tlačí, aby jej přeorali pro sedbu dračí. Tak tolik k atentátu na Heidricha paní Lenka Procházková. A já jenom dodám, že nedávno jsem četla projev Reinharda Heydricha z 2. října roku 1941, v němž zcela nepokrytě vyjevil, co hodlá provést s českým národem, a doporučuji všem, kdo si jej ještě nevyslechli, tak aby tak učinili. Není nad to oživit si skutečnými fakty, která nelze popřít, protože tam není žádné, co by kdyby. A Heydrichův projev, zkrátka a dobře, takovým faktem je. Ten zazněl a to byl plán. O tom není možné diskutovat a polemizovat, jestli to někdo myslel tak či onak. Takže doporučuji každému, kdo již delší dobu nečetl nebo neslyšel tento projev, tak abyste si ho poslechli z našeho archívu, případně vyhledali na internetu a znovu si ho přečetli pro ty, kdo raději než poslouchají čtou. A dále jsem vám chtěla doporučit vynikající, ale skutečně vynikající film, o jehož existenci jsem neměla ani tušení. Ten film je z roku 1964, jestli se nemýlím. Je to český film. Jedním z režisérů i scénáristů byl pan Jiří Sekvenc a film se jmenuje Atentát. Myslím, že je to nejlepší zpracování atentátu na Reinharda Heydricha, které vůbec existuje. Film pod názvem Atentát najdete na YouTube.
To byla píseň Zapadlé od Valdemara Matušky a Marty Kubišové a doufám, že se vám líbila. Bylo to na počest všech hrdinů z druhé světové války a zejména samozřejmě těch hrdinů, kteří uskutečnili atentát na Reinharda Heydricha a také všech těch hrdinů, kteří pomáhali našim parašutistům a také těch, kteří nezradili a těch, kteří v rámci následného teroru byli krutě zavražděni. No a když jsme u těch záležitostí vojenských, tak říkajíc, tak dnes se stala velmi divná věc, vážení přátelé, co pak to asi znamená? Na Ruzyni přistálo letadlo z Německa, nekomunikovalo s dispečery. Na letišti v pražské Ruzyni přistál v úterý večer malý sportovní letoun s rakouskou registrací, který nereagoval na volání dispečerů. Pilot letící z německého Stuttgartu, zřejmě Němec seniorského věku, nekomunikoval s vysílačkou, a to ani poté, co přistál na uzavřené dráze. Případem se zabývá cizinecká policie a Ústav pro vyšetřování leteckých nehod. Malé sportovní letadlo registrované v Rakousku zaznamenali dispečeři na radaru v úterý v podvečer. Pilot podle mluvčího řízení letového provozu České republiky Richarda Klímy vstoupil do vzdušného prostoru bez povolení. Navíc směřoval na uzavřenou dráhu, což bylo výrazné bezpečnostní riziko. Pilot ke všemu nekomunikoval s řídící věží. Dispečing se ho snažil upozornit rovněž varovným kuželem světla, ani na to nereagoval, upřesnil mluvčí. Na místo vyjeli hlídky cizinecké policie, pod kterou letiště spadá, a zároveň tam byla vyslána sanitka. Policie zatím k případu podrobnosti nezdělila. Podle informací radiožurnálu šlo o 79-letého Němce. Letěl se sportovním letounem Muni M-20J s registrací OE-DSF. Mně tam sedlo neznámý letadlo, říká na závěr své snahy o spojení s pilotem dispečerka, která se z řídící věže snažila s letadlem neúspěšně spojit. Klíma novinkám sdělil, že pilot nakonec přistál na uzavřené dráze. Hlavní runway 06/24 je v těchto dnech uzavřená kvůli odgumování a údržbě. Incident se obešel bez zranění. Doprovodné vozidlo letoun doprovodilo ke starému terminálu 3, kam si pro pilota došli policisté. Ti ho převezli na služebnu cizinecké policie u letiště. Podle předběžných závěrů se jednalo o chybný postup pilota. Hlavní slovo ale budou mít podle Klímy vyšetřovatelé. Okolnosti incidentu bude zjišťovat Ústav pro odborné zjišťování příčin leteckých nehod. Já tedy nechápu, jak se mohlo jen tak Mirnix Tiernix dostat, byť malé letadlo k nám, ještě k tomu na Ruzyň. Ale něco podobného se už stalo v roce 1987, nikoli u nás, ale v Moskvě, na Rudém náměstí, kde přistál s malým letadlem Matias Rast nebo Rust. A myslím, že Valerij Pjakin o tomto kdysi hovořil, že to byl symbol pokoření Ruska a jeho prohry ve studené válce a že těsně poté začaly nějaké čistky vlastenců a že bez těchto čistek by vůbec nebylo možné Sovětský svaz tak rozebrat, tak těžko říct, co znamená
toto letadílko u nás, když kolonií jsme nepokrytě uchváceni, jsme již dávno, ale pilot, všimněme si, nekomunikoval a bylo tam řečeno, že pilot zvolil velmi špatný postup nebo něco v tom smyslu. A pilota si odvedli policisté. Tak možná, že to naopak značí, že vedení, ti, kteří nás vedli, jsou nekompetentní a že jejich řízení u nás nefunguje. No, nevím, uvidíme, ale nepovažuji to za náhodu. Přistání toho letadla dnes na Ruzyni není náhoda. Je to buď test, nebo to má něco oznamovat někomu. Počkáme si, uvidíme, ale určitě v této souvislosti je na místě se ptát, tak jako to učinil Sputnik. Má Česko ještě vůbec armádu? Vojsko čelí dalším problémům. V médiích se v poslední době objevují informace o systémových problémech armády České republiky. Nově vyplouvají na povrch informace o četných odchodech vojenských lékařů do civilu, a to i přes solidní vojenské ohodnocení. Armáda České republiky nedokáže ve svých řadách udržet lékařský personál, který si vychovává na vojenské fakultě v Hradci Králové, informoval portál Novinky.cz. Problémem není nedostatek uchazečů o studium na vojenské vysoké škole, ale skutečnost, že lékaři a zdravotní sestry po uplynutí závazku odcházejí do civilu. Studium na vojenské škole ročně dokončí okolo 25 vojáků ze 30, kteří ke studiu nastupují. Jedná se o obory všeobecného lékařství, stomatologie a farmacie. Získat zájemce o studium není až tak problematické, protože fakulta je nejlépe hodnocenou vysokou školou v celorepublikovém měřítku ve své kategorii. Každým rokem se hlásí kolem 400 zájemců, cituje portál slova generálky Lenky Šmerdové, která v minulosti měla na starosti vojenský nábor. Uchazečů o studium je velké množství, neboť studenti po dobu studia pobírají měsíční plat v rozmezí 15 až 18 tisíc korun. Armádě jsou následně zavázáni sloužit dvojnásobek doby, kterou studovali, což je u lékařů 12 let, u farmaceutů 10 let a u zubařů také 10 let. Při nedodržení této podmínky musí uhradit 12 000 korun za každý měsíc studia. Potřeba jsou prakticky všechny obory medicíny, důraz klademe na chirurgii, anesteziologii a urgentní medicínu, ale také praktiky, hygieniky, epidemiology, cituje portál slova generála Zoltána Bubeníka, šéfa vojenského zdravotnictví. Armádní lékaři přitom po odsloužení svého závazku odcházejí do civilu, kde mají šanci na lepší plat či kariéru. Jedná se až o třetinu personálu, přičemž podle slov Bubeníka je odchodovost ještě vyšší po odsloužení 20 let. Nejsou v tom jen peníze, ale i to, že v armádě ztratili motivaci se profesně rozvíjet, protože těch zajímavých míst je jen omezeně. A navíc, když si v armádě nesednete s nadřízeným, tak není lehké změnit místo jako v civilu, cituje portál jednoho z oslovených vojenských lékařů. Atestovaný vojenský lékař s hodností majora přitom podle informací bere okolo 80 tisíc korun hrubého. Podtitulek: Superdrahá neprovozuschopná technika. Dříve jsme informovali, že Ministerstvo obrany v letech 2016 až 2018 investovalo do nové techniky české armády 2,8 miliardy korun. Dalších 1,3 miliardy stály opravy, údržba a náhradní díly.
Jak ve své tiskové zprávě uvedl nejvyšší kontrolní úřad NKÚ, ani přes tyto investice nebyla velká část obrněné techniky provozu schopná. Úřad přitom poukazuje i na další problémy. Jak NKÚ uvádí na své webové stránce, problémem je podle kontrolorů i závislost na dodavatelích a prodražování oprav a údržby obrněné techniky. Při nákupech obrněné techniky se MO nezabývalo náklady na celý životní cyklus obrněné techniky, i když mu to ukládají usnesení vlády už od roku 2011. To, že ministerstvo náklady na údržbu a opravy neřeší v době nákupu, vede k tomu, že se stává závislým na dodavateli servisní podpory a náhradních dílů a provoz obrněné techniky se prodražuje. Výdaje na servisní podporu a nákup náhradních dílů vzrostly ze 194 milionů korun v roce 2016 na téměř 780 milionů korun v roce 2018. To je tedy skok. Stojí v tiskové zprávě nejvyššího kontrolního úřadu, čili oni o dva roky později v roce 2018 utratili čtyřikrát tolik za náhradní díly než v roce 2016. Na mě to dělá dojem, vážení přátelé, že tam ti lidé všichni ještě spěchají ulít si něco do vlastní kapsy, jako kdyby tušili, že jim už brzy skončí žně. Ať už z jakéhokoliv důvodu. Je to skutečně strašné, když si uvědomíme, že ta armáda prakticky neexistuje, že jsou to samí úředníci a pár lidí na misích, kde nebojují za Českou republiku, jak je nám neustále sugerováno, ale kde bojují za cizí zájmy a stojí to takové nehorázné peníze, tak musíme opět konstatovat, že jsme kolonie nebo ještě snad něco horšího než to. A přestože tolik utrácí, tak jak tady čtu dál, v kontrolovaných letech bylo provozu schopných méně než 43% tanků. Jeden z vyprošťovacích tanků nebyl schopen provozu dokonce 3,5 roku, což je téměř pětina jeho životnosti, upozornil nejvyšší kontrolní úřad. Úspory by podle úřadu přineslo, pokud by se na opravách a údržbě obrněné techniky podílela ve větší míře sama armáda. Ta na to však nemá dostatek kapacit a proto většinu servisních služeb zajišťují externí dodavatelé. NKÚ také zmínil, že v zahraničí je trend právě opačný. Panuje snaha o využití externích služeb pouze u specializovaných zařízení. Ve všech kontrolovaných případech ministerstvo při nákupech techniky i u servisních služeb využilo výjimku ze zákona o zadávání zakázek nebo jednací řízení bez uveřejnění. Následně znaleckými posudky dokládalo, že smluvní ceny jsou odpovídající. Tyto posudky například podpořily navýšení ceny obrněných vozidel velitelsko-štábních a spojovacích o 60% oproti předpokladům, konkrétně z 1,3 miliardy korun na 2 miliardy korun. U rámcové dohody na 3 roky servisní podpory pro bojová vojenská vozidla pěchoty a pro obrněné transportéry MO zvýšilo cenu o 795 milionů korun, což je o 270% oproti předchozí rámcové smlouvě, píše se v tiskové zprávě úřadu. Podtitulek Nejsou piloti. Česká média před několika dny rovněž informovala o nedostatku personálu v českém vojenském letectvu. Armádě chybí piloti, letečtí technici a dispečeři. Velitel vzdušných sil prohlásil, že na letecké obory se na Univerzitě obrany hlásí příliš málo uchazečů. Aby bylo možné vzniklou situaci řešit, armáda se chystá lákat lidi
z civilu. Dalším řešením je vytváření aktivních záloh na letištích. Než začne přicházet víc pilotů z Univerzity obrany, chceme nalákat piloty do aktivní zálohy a oslovit civilní piloty v náborové kampani. Největší nedostatek je u vrtulníkového letectva v Náměšti, prohlásil velitel vojenského letectva Petr Hromek pro média. Podle jeho slov Univerzita obrany změnila strategii a začala nabírat více studentů. Oslovíme i bývalé vojenské piloty, kteří létají u aerolinek, a také studenty na civilních školách, prohlásil Hromek. Velitel vojenského letectva pro portál Novinky také prohlásil, že náročné pro armádu bude i převzetí nových amerických vrtulníků 8 víceúčelových UH-1Y Venom a 4 bojové vrtulníky AH-1Z Viper. Část stávajícího personálu totiž bude muset do USA na školení, zatímco zbylá část se bude starat o stávající techniku. No a zatímco různá menší či větší letadla si budou přistávat na našich letištích, jak se jim jen bude chtít. Vážení přátelé, není to žádná legrace, tady nejde jen o to, že to ministerstvo není vůbec k ničemu občanům, vůbec k ničemu, ani ta takzvaná armáda, ten sbor baleťáků, nebo co to tam dneska je, čest výjimkám, ale nejstrašnější na tom není ani to, kolik to stojí peněz a že nás ožebračují naprosto viditelně a že se to nezmenšuje nebo nesnižuje to ožebračování, ale naopak, jak jsme četli, stále víc a víc a víc chtějí. Ale nejstrašnější je, že, jak vyplývá z toho článku, ztrácíme další kompetence. A to jsou kompetence týkající se jednak schopnosti vychovat dostatečný počet vynikajících pilotů, dále schopnosti týkající se oprav a udržení v provozu a uvádění do provozu všech těch obranných systémů a vojenských vozidel a tak dále. Je to úpadek srovnatelný s tím, jaký úpadek jsme utrpěli v těžkém průmyslu, kde se u nás už skoro nic nevyrábí. To znamená, že lidé už nemají ty znalosti, už zde nejsou lidé, kteří by uměli vyrábět třeba ocel a další věci, které se vyráběly ve Vítkovicích například a jinde. A je to strašná škoda, protože ačkoliv Československo bylo projekčně konstrukční stát, jak říká Valerij Pjakin, a zřejmě se v tomto nemýlí, víme, kdo dovolil tomu státu, aby vznikl, a víme také, jaké byly cíle vzniku Československa. Nicméně díky šikovnosti našich lidí vznikl unikát, nemající ve světě obdoby. Národ, který měl pouhých 15 milionů obyvatel, vyráběl téměř všechno, od špendlíků, od syrek, až po zaoceánské lodě. Nebudu jmenovat, co všechno jsme vyráběli, hovořili jsme o tom mnohokrát. A tento národ, nebo dva národy, Češi a Slováci, se jako třetí podívali do vesmíru. Nic z toho nebyla náhoda. Myslím si, že ti, kteří projektovali v uvozovkách nebo ve skutečnosti náš stát, to znamená USA, Velká Británie, tak vůbec nepočítali s tím, že se Československo rozvine do takové krásy, do takové technologické vyspělosti.
A nejen technologické, ono to všechno jde potom ruku v ruce. Měli jsme vynikající školství, bez toho bychom nemohli mít ty skvělé technologické a průmyslové výsledky, protože na to je potřeba mnoho inženýrů a také velký počet schopných kádrů, středoškolsky vzdělaných anebo vyučených, šikovných lidí, zámečníků, elektrikářů, svářečů a já nevím čeho všeho. Takže skvělé školství, výborné výsledky ve sportu a také kultura a umění na vysoké úrovni. A podívejte se na to, my dnes nemáme ani letce už. A právě toto je známkou ztráty suverenity také. To, jaké technologie dokáže stát ovládat, to, jaký průmysl může na území toho státu působit a podobně. Nevím, jestli za příznivých podmínek by bylo možné ještě obnovit to, čím jsme kdysi byli, časem jistě, ale rozhodně by to asi nebylo ze dne na den. Každopádně můžeme čekat, že ten trend k tomu posílení národního státu skutečně přijde. Bez toho to nejde, to je jasně vidět. Všechny země z Číny, teď je to hlavně USA, ale bude se to týkat všech ostatních zemí, budou přebírat zpátky průmysl, ale ne všechen. Ale ne všechen, jenom ten, který budou potřebovat na zabezpečení potřeb vlastního obyvatelstva. A také zemědělství by se mělo začít znovu rozvíjet, protože ten trend, že se pěstuje na jedné straně země koule a letadly se to vozí na druhou stranu, tak ten musí být opuštěn, protože je absolutně neefektivní a letadla jsou také jedním z největších zdrojů znečišťování životního prostředí. Pojďme dál. Teď jedna zpráva, která asi věští spíš lepší trendy. Strážce eura se připravuje na nejhorší, na život bez Bundesbank. Evropská centrální banka ECB připravuje mimořádné plány na to, jak by realizovala svůj program nákupů dluhopisů za biliony eur bez německé spolkové banky Bundesbank, pokud by nejvyšší soud v Německu Bundesbank donutil systém opustit. Agentuře Reuters to řekli 4 zdroje obeznámené se situací. Bundesbank je hlavním účastníkem programu nákupů. V nejhorším případě by Evropská centrální banka zahájila vůči německé centrální bance, která je jejím největším akcionářem, nebývalé právní kroky, aby ji přiměla do systému se vrátit, uvádějí zdroje. Tento krok by pravděpodobně znamenal pro euro okamžik pravdy. Přimělo by to rovněž zemi vypořádat se s některými hluboko zakřeněnými výhradami vůči politice ECB. Spolková vláda a německý spolkový sněm jsou na základě své integrační odpovědnosti povinni změnit dosavadní podobu programu nákupu dluhopisů ECB, uvedl v rozhodnutí soud. Pokud Bundesbank neprokáže, že jsou nákupy nutné, musí je do 3 měsíců přerušit. Většina zdrojů očekává, že právní spor u soudu v Karlsruhe vyřeší sama Bundesbank tím, že prokáže, že politika nákupů byla přiměřená a vyřeší obavy z vedlejších dopadů. Zaměstnanci ECB a centrálních bank zemí eurozóny se ale připravují na to, co jeden ze zdrojů označil za neuvěřitelné. Scénář, kdy soud německé centrální bance účast na programu nákupů dluhopisů zakáže.
V takovém případě by ECB nebo další centrální banky eurozóny převzaly kvótu Bundesbank v programu nákupů cenných papírů veřejného sektoru PSPP a kupovaly německé dluhopisy, uvedl zdroj. Plán však podle něj nebyl zatím dokončen a zatím ho ani oficiálně neprojednala Rada guvernérů Evropské centrální banky. Mluvčí ECB a Bundesbank se k tomu odmítli vyjádřit. Pokud by další centrální banky nakupovaly německé dluhopisy, porušilo by to zásadu nezdílet rizika, na které Bundesbank trvala, když byl v roce 2015 program spuštěn. Podle něj každá národní centrální banka nakupuje vlastní státní dluhopisy a riziko je sdíleno v rámci omezeného množství dluhu nakoupeného samotnou Evropskou centrální bankou. Německá vláda je zatím optimistická a věří, že takovému scénáři se podaří zabránit. Kancléřka Angela Merkelová na začátku měsíce vyšším představitelům své strany řekla, že problém je řešitelný, pokud centrální banka tento plán vysvětlí. Rozhodnutí se netýká nově ohlášeného programu ECB proti ekonomickým dopadům pandemie, který zahrnuje nákupy dluhopisů a dalších aktiv v objemu 750 miliard eur, což je přes 20 bilionů korun. Tak toto vypadá, jako by se Německo vyvazovalo z kancléřského aktu, protože Bundesbanka jedná tak, jak by to ještě před pár měsíci bylo nemyslitelné. No a zároveň to potvrzuje to, co jsme četli a také říkali včera, a sice, že se oslabuje dolar, že vlastně probíhá dedolarizace, dolar zůstane, ale bude především regionální měnou nebo prostě měnou v USA, už se přes něj nebude okrádat celý svět. No a tím pádem vlastně i Fed v té podobě a s těmi praktikami, které užíval, také musí postupně skončit. No a samozřejmě také Bank of England, ne že skončí ty instituce, ale skončí ten způsob řízení, kterým ovládali celý svět. Čili tady to vypadá docela dobře v této oblasti. Vypadá to jako, že Německo se vymaňuje postupně z vlivu USA, což je logické, protože USA, když mají, a to je nutné, se uzavřít do sebe, tak pochopitelně, až budou poraženy americké státní elity, nebudou moci řídit Německo. No ale boj stále probíhá, tak jak o tom hovoříme prakticky v každém pořadu, vyhráno ještě není a svádí se velká bitva také o Nord Stream 2. Nord Stream 2 je nesmírně důležitý pro Německo, ale já si myslím, že už tedy jeho dostavbě nemůže snad pro Boha nic zabránit, ale kdyby ano, tak to by byla nepříjemná zpráva. Jakmile Nord Stream 2 bude postaven a Německo bude dostávat plyn touto cestou, tak jeho podřízenost vůči USA se zmírní nebo zmenší. Já osobně si myslím, že Evropská unie už dlouhého trvání mít nebude a stejně tak euro, a tato zpráva o Bundesbank také svědčí o tomto trendu, alespoň myslím. A to, že čistky podpindosníků pokračují zdárně, minimálně v Číně, svědčí následující článek, je z 22. května z iDNESu dokonce. Samozřejmě to tam nenazývají takovými to slovy, že jsou čištěny
americké státní elity, ale obsah toho článku o tom vypovídá. Čína kvůli nákaze uzavírá města na severu. Koronavirus se tam chová jinak. Přísná karanténní opatření, podobná těm zavedeným proti šíření koronaviru ve Wuhanu, přijaly čínské úřady ve městech na severu země. Objevily se v nich nové případy nákazy. Čínské lékaře zvláště znepokojuje, že virus se projevuje jiným způsobem než ve Wuhanu. Domnívají se, že se může jednat o mutaci. V malém městě Shulan v provincii Jilin nejezdí taxíky a autobusy. Obyvatelé jsou uzavřeni v domech. Jen jeden člověk z domácnosti může na 2 hodiny za 2 dny vyjít a nakoupit jídlo. Místní popisují situaci ve městě jako velmi napjatou, uvádí list The New York Times. Vládní kontroly jsou nyní velmi striktní. Pokud budeme poslouchat a nebudeme vycházet ven, všechno bude v pořádku, řekla listu obyvatelka Li Ping. Karanténní omezení, která připomínají ta zavedená dříve ve Wuhanu, byla přijata i v dalších 2 městech na severu Číny, v Jilin ve zmíněné stejnojmenné provincii a v Shenyangu v provincii Liaoning, kde se v poslední době objevilo několik případů nákazy. K opatření proti viru čínské úřady sáhly i přesto, že v porovnání s provincií Hubei, kde se koronavirus především šířil, je počet případů poměrně malý. A teď to nejdůležitější, o tom, že se čínská vláda obává opětovného rozšíření nákazy, kromě uzavření měst svědčí i propuštění 6 regionálních komunistických vůdců. Dohled nad oblastí byl svěřen do rukou čínské vicepremiérky Sun Chunlan, která vedla protikoronavirový odborný tým pověřený zvládnutím situace ve Wuhanu. Takže jsou propuštěni, protože nezvládali koronavirus. Ve skutečnosti jsou to zřejmě lidé sloužící americkým státním elitám. No a poslední zpráva je dosti otřesná. Reinhardem Heydrichem jsme začali a také jím skončíme. Představte si, vážení přátelé, že nakladatelství Naše vojsko bude vydávat nebo už vydalo kalendář na rok 2021 a tipněte si, co v tom kalendáři najdete, nebo koho, čí portréty, čí fotografie. Kalendář se jmenuje Osobnosti třetí říše a nechybí tam žádná z nich, z těch nechvalně proslulých jmen, včetně Reinharda Heydricha. Je to již asi 2 roky nebo možná i déle, co jsem vás informovala o tom a tuším, že to bylo opět Naše vojsko, že prodává hrnky a různé upomínkové předměty s obrázky, s nacistickými symboly a nevím, možná dokonce také i s obrázky těch nejvyšších nacistických pohlavárů alias největších fašistických zločinců. Čili jak je vidět, tak Naše vojsko se opravdu činí. Letce nemáme, ale kalendáře s nacistickými pohlaváry vydáváme. Co k tomu dodat? Boj o naši budoucnost, o její podobu i o existenci národa zuří. Tak dělejme všechno pro to, aby dopadl v náš prospěch, aby naše děti nemusely žít v elektronickém koncentráku a de facto ve fašismu, v tyranii velmi krutého kalibru a rozměrů, jaké zde ještě nebyly. Dokonce ani George Orwell ve slavném románu 1984 neměl tolik fantazie, aby si dokázal představit ten stupeň sledovanosti lidí a jejich
nikoli jen už ovlivňování, ale klidně přímo vraždění na dálku anebo prostřednictvím potravy a tak dále a tak podobně. Vážení a milí přátelé, držme všichni spolu, dělejme všechno proto, abychom se vymanili z těchto zrůdných tenat, která nám přichystali ti, kteří si myslí, že jim planeta Země i všechno na ní patří. No a já vám nyní již děkuji za pozornost, předávám vysílání do studia Beta a na vás se těším opět po 21. hodině dalším dílem dokumentu Pád Kabaly. Hezký večer.